Ahoj kamarádi, všichni vás zdravíme. Máme dneska sobotu a vyrážíme na malinký výlet, protože dneska není krásný počasí, dneska je docela zima, ochladilo se, fouká vítr, takže jedeme takový mikrovýlet okolo Brněnské přehrady. Motorku máme po včerejšku docela špinavou, takže takový ti fandové na úklid, ať se na to moc nekoukají. Budeme to muset dopláchnout, včera byl déšť. Včera jsme projeli docela šíleným liákem, takže motorku musím potom opláchnout, ale já to zase tak extrémně jako nehrotím, ono to zase třeba oprší, trochu to vyleštíme. Takže jedeme okolo Brněnské přehrady a dneska bych chtěl otestovat ještě kameru, chci natáčet ve 4K, takže se zvědavě, jak to dopadne, jestli to bude co vert, jestli nezůstanu normálně u Full HD jako vždycky. Tak vyrážíme dneska na takový malý výlet, měli jsme v plánu, že bychom zase si udělali oběd v přírodě, protože se nám to včera strašně líbilo, bylo to jednoduchý a fajn, ale počasí se strašně zhoršilo, ochladilo se, včera bylo nějakých 20 stupňů a dneska tady to ukazuje nějakých 7, když odečtu 2 stupně, protože ta motorka vždycky ukazuje o 2 stupně víc. Takže jsme měli vybraný nějaký lomy, kde jsme ještě nebyli, ale protože a počasí nám ukazuje, že strašně fouká vítr. Ale pozor, tady máme nějaký problém. Uzavřený tunel. Tak to musíme obět. Že dneska strašně fouká vítr, i když tady ve městě to není tak cítit, tak to nebudeme riskovat a uděláme si jen takový výlet okolo Komína, což je pro nás výlet okolo Brněnské přehrady. Brněnská benzína. Motorky za 12. Tak jsme natankovali, za konec to stálo 1000 korun, tak to je super. Nebylo to 12, jak jsem říkal. A tady frčíme naši oblíbenou cestu po 1000, 50. směrem na přehradu. To je taková klasika, projížďka na provětrání. Motorečka krásně valí, ale vítr teda pěkně fouká, no. Jako takhle počasí není úplně marný, ale vítr je fakt blbej, takže ještě, že jsme nikam dál nejeli. No a tady najíždíme na náš krásný oblíbený okruh okolo Brněnské přehrady. Směr Kozí horka, samozřejmě někdo je z Brna, ale to tady zná nazpaměť. Ale spoustu lidí, co tady nikdy nebylo, tím je zdravíme a ukazujeme, jak tady máme krásnou přehradu. Tady sice ta přehrada vidět není, přehrada je tam vpravo. Tady takový prostě hezký, hned v podstatě v Brně je turistický centrum, rekreační oblast taková. A už jde vidět, že přehrada je napuštěná. Jako. Ale žádných moc lidí tady není, nikdo se nekoupe. A ještě lodě vlastně asi nejezdí, asi ještě není zahájena lodní sezóna. Ale pozor, tady je nějaká akce. To jsme nečekali, že najedeme někam a bude tady nějaká... A jo? To budou nějaký závody s lodičkama. Takže jde vidět, že tady kluci celá dobrý lodě. Takže super, tady prostě ještě se konají nějaký závody, ano, mají bojky ve vodě. Ale nechtěl bych se jako potopit do té ledové vody. To jenom Ilonka se koupe v takové vodě. A tady Kozí horka, jedna z nejoblíbenějších pláží na Brněnské přehradě. Už se pěkně zelená travička. A
Místa u vody je tentokrát dost. Jediný co nevýhoda na motorce, že se nedá zajet motorkou úplně k té vodě, samozřejmě tady všude zákaz. Může se parkovat jenom na parkovištích, nesmí se stát ani autem, ani na motorce, tady Ukrajinice všude dávají pokuty, je tady spousta prostě policajtů vždycky, když je sezóna, což je do jisté míry jako logický, no. Takže tady takovou krásnou brněnskou přehradu máme. No a tady vidím, že jezdí párníky, tak asi sezóna už začala, takže to byla první milná informace, že nejezdí, jezdí párníky. Takže už jako asi lodní sezóna jede. Asi o víkendu jenom. A tady takováhle krásná cesta v lese, no. Podél brněnské přehrady, ale tahle cesta je jenom z jedné strany, z druhé strany neexistuje žádná cesta, která by kopírovala přehradu. Kdo by tady chtěl kempovat, tak tady je kemp Obora, takovej retro kemp. Tady. Nebo v podstatě je to asi normální kemp, ale nám to přijde všechno takový retro. Jo, jinak tady jsou všude zákazy, je odbočení do lesa, samozřejmě tradičně, se nikam tady nesmí. Takže tady taková... A tady dál budeme přijíždět. Zanedlouho uvidíme hrad ve Vehří, který kdysi sloužil jako učňovské středisko a teď je z toho... Teď se tam dělají různé výstavy. Jde vidět, že hladina už je, a naproti už je vybudovaná nová cyklistická stezka, což je dobře, protože to byl vždycky problém, tady těch cyklistů je opravdu spousta a pletou se pod auto. A tady před náma je hrad ve Vehří na kopečku. Dostat se k hradu je zase výšlap jako do šíleného kopce. Takže pro takový ty lidi, co mají rádi tu chození, tak je to super, ale pro nás jako ne. Samozřejmě se na to díváme pohledem jakoby Brňáka, kdy to tady máme prostě za barákem, samozřejmě, když sem někdo přijede z odněkať, tak jako turistický takový bod, jako dobrý asi. Takže teďka jedeme vlastně jakoby druhou stranu brněnské přehrady a to vlastně nejsme u brněnské přehrady. Tady se člověk jakoby vzdálí od vody, jinak to objet nelze legálně. Takže se musí jet přes veverskou bytyšku a už nám to tady začíná všechno pěkně zelenat, ta krajina, takže nádhera. Projeli jsme veverskou bytyšku a tady budeme přejíždět most, který vypadá nenápadně, ale je to vlastně konec, nebo spíše začátek brněnské přehrady, což je tady, kde se otáčí parníky, tady na té straně. Tady je vlastně konečná, nebo úplně nejposlednější zastávka, kde se otáčí parník, přehrada je tam, tady se otočí a frčí naspátek jakoby na hráz, takže bychom to jako takhle celý objeli. Tady už dál cesta nevede, to je přítok. Takže pokračujeme v jízdě, ukázkové. Dneska jsem to pojal takovou cestu, ukázka brněnské přehrady. No a pomalu se tady vracíme směrem k Brnu, spíše teda ke Kuřimi, kde pracuji. A tady taková krásná cestička. Nikdo nikde, pár aut doproti. Takže jednoduchá okružní cesta okolo přehrady. Všichni jsou na obědě. Paráda tady prostě. Dneska je den fakt jako na takový krátký okruh. Je fakt zima. Ale je to tady hezký.
tady už před náma vidíme, že se vracíme k brněnské přehradě. Tam ty baráky, to je Bystrc. Takže sluníčko se klube, když vysvítne, tak je teplo. Ale jinak je chladno, furt je chladno a ne a ne. Ne a ne, aby vypuklo to správný teplý jaro. No a tady přijíždíme k Rozdrojovicím, aby jsme se dostali zase k brněnské přehradě. A včera vlastně po našem výletě a koupání Ilonky v Lomu jsme si udělali večer ještě relax, který jsme nenatáčeli. A byli jsme tady ve wellness hotelu Atlantis, nově vybudovaným. Takže to bylo krásný a fajn. Prohřáli jsme se v sauně. A tady budeme sjíždět brněnské přehradě zase. A tady je další saunový komplex, asi největší v republice a nejlepší samozřejmě. Resort Maximus. Infinite Maximus, Hotel Maximus. Kde je nepřetržitě plno lidí. Protože to jsou fakt jako nejlepší sauny, no. Tady. A je to hned přímo tady u brněnské přehrady. Na Sokoláku takzvaně. Takže toto je způsob, jak tu brněnskou přehradu se dá objet. Párník v dálce. A tady se začalo něco stavět, vůbec nevíme co. No a dolů tady už přijíždíme na hráz. Tady máme hráz brněnské přehrady. Takže jsme přehradu krásně objeli dokola. Zastavili jsme na hrázi. Voda po zimě už je napuštěná. Tady je to naše brněnské moře. Prigo. Samozřejmě u břehu je nepořádek. Ani není, ale voda je takhle jako čistá, když se podíváš, jo? Takže jo, to byl dnešní takový malý výlet a ukázka vlastně brněnské přehrady, nebo cesty okolo brněnské přehrady pro lidi, co nejsou z Brna. Co jste z Brna, to znáte na spaměť a jezdíte tady jako jednodenní výlety, nebo ne jednodenní, půlhodinový výlety každou chvíli, když se chcete krátce projet, to je jasný. Jo, užívejte, jezděte, cestujte, mějte se všichni fajn a zase někdy příště. Čau. Ahoj.